Tak od 15. května spustíme novou službu pro naše zákazníky. Bude to služba mobilní platby, to znamená, že zákazník přijede ke stojanu, použije svůj mobilní telefon, naskenuje QR kód a nemusí ani vystupovat z vozu, protože máme jako jediná značka na Slovensku trvalou obsluhu na nádvoří. Tím pádem zákazník pouze dá pokyn venkovní obsluze a tam mu natankuje vozidlo. Je to rychlé, pohodlné, věříme, že zákazníci to ocení.